Tak, dobré ráno. Jaký byl test? Tak kdo si myslí, že byl test jednoduchý, tak zvedněte ruku. OK. Kdo si myslí, že test byl jako OK, tak zvedněte ruku. OK. A kdo si myslí, že byl fakt těžký test? Tak vypadá to, že převážně OK. Dobře. Tak tím testem skončil první kurz buněčných základů medicíny a dneska začínáme druhý kurz. A v tom druhém kurzu se budeme převážně zabývat metabolismem buněčným. To znamená tím, jak se různé látky přeměňují na jiné látky, jak se některé látky odbourávají, jak se jiné syntetizují a proč se to celé děje a jaké enzymy jsou v tom, se v tom účastní a tak podobně. Takže v něčem to bude možná trošku rozsáhlejší než ten první kurz, ale zase, když se vám podaří pochopit ty základní principy, tak je to v podstatě všechno hrozně jednoduché. Uvidíme. Zaprvé chci říct k tomu novému kurzu, abyste si vytiskli pracovní sešity, protože s nimi budete pracovat samozřejmě doma především, ale taky na seminářích. Takže si je vytiskněte a noste je sebou na semináře, abyste je měli k dispozici. Jo? Jsou na výuce. Pokud s tím máte jakýkoliv problém, tak nám napište a něco nějak to vyřešíme. Tak a ještě když jsme tady u těch jako housekeeping věcí, tak někteří z vás píšou do evaluace, že u některých hodin je příliš mnoho tvrzení a že se je nemůžete naučit. No, ten důvod, proč je tam tolik tvrzení, je, abyste se je nemohli naučit. Jo, to není náhoda. Nás to stojí spoustu práce, abychom vymysleli ty obrovský spousty tvrzení. A ten jediný důvod je, že my chceme, abyste se naučili to, co je za těmi tvrzeními. To znamená ty principy a ty znalosti a ty fakta. A ne, abyste se učili ta tvrzení samotná. Jo? Takže to není, jak se říká, bug, ale je to feature. Není to chyba, ale je to něco, co jsme umyslně udělali a stojí nás to spoustu práce. Jo? Takže rozumím, že to je matoucí a že to může být frustrující, ale jenom abyste pochopili, že to není nějaký omyl, nebo že jsme si to neuvědomili, naopak jsme si to uvědomili velmi dobře. Tak. Ta dnešní přednáška má sloužit jako vlastně úplně ten nejobecnější úvod do metabolismu. A jak uvidíme v průběhu, nebo velmi záhy, tak to není jenom úvod do buněčného metabolismu a vůbec jako metabolismu, ale je to spíš úvod do všeho, co se děje ve vesmíru. Takže dneska si řekneme v podstatě odpověď na to, co je smyslem vesmíru a proč vesmír funguje tak, jak funguje. Ale jak si asi představíte, tak v jedné přednášce to asi úplně celé nestihneme a spíš to bude jenom takový částečný vhled do toho. V dnešní přednášce se budeme bavit o tom, co se ve fyzice nebo v chemii jmenuje termodynamika, a což často vyvolává děs, protože termodynamika dokáže být složitá, ale já doufám, že dneska si to řekneme tak, že ode dneška bude termodynamika tou nejzábavnější a nejoblíbenější částí chemie a fyziky všech z vás, tak jako je jednou z nejoblíbenějších částí vědy pro mě. Tak, ta dnešní přednáška se jmenuje Co pohání naše buňky. A když si na začátku řekneme, co vás napadne, když by se vás někdo zeptal na ulici, v tramvaji, vaše babička, by se zeptal, co pohání buňky, tak co byste jí řekli? To byste jí samozřejmě řekli velmi správně, ale dobře. Mitochondrie. Díky, jsem rád, že je tu někdo, kdo chce uspět v tomhle předmětu. Dobře, mitochondrie, co byste babičce ještě řekli? Nebo dědečkovi teda vlastně, klidně. Energie, tak to už se dostáváme na nějakou obecnější úroveň. Co vás napadá? Teď je to jenom jako brainstorming, cokoliv vás napadne. Teď to není o tom dostat správnou odpověď. ATP.
výborně, makroergické sloučeniny, k těm se dneska velmi dostaneme. Makroergické sloučeniny. Jo, jenom když tady vždycky zvedněte ruku, no tady je tak špatná akustika, že mě se nedaří zaměřit, ano? Jonty, aha, dobře. Zkusíte to nějak ještě... Koncentrace jontů. Aha. Dobře. Jonty. OK. Co dál vás napadá? Glukóza. Výborně. Glukóza. Když máte příležitost, každý může něco říct. A je to úplně jedno, co řeknete. Tak do toho. Potenciál. No, super. A jaký potenciál? Dobře. Ano. Acetylkoenzym A, dobře. Říkejte, co chcete, ale doufám, že teď nepůjdeme přes všechny intermediáty v celého metabolismu. Dobře, a celkově co má? Světlo. Tak kdo ještě nic neřekl? Šup, něco. Myslím, že i bičík pohání buňky. Výborně. Bičík. A tomu se říká thinking out of the box, jo? Bičík, dobře. U člověka teda těch buněk, který pohání bičík, není zase tak moc, ale jsou. Tak ještě někdo, něco? Metabolismy obecně, čili látková předměna, dobře. Jasně. Tady ty přednášky, které vždycky mám, tím, že si je natáčím, tak se stávají těžšími a těžšími, protože už třeba někteří z vás tu přednášku viděli, takže spousta mých vtipů, které dřív fungovaly, už potom jako nefungují. Takže už je nebudu teďka používat, podívejte se na starší videa. Nicméně všechno tohle, co tady je, tak je nějakým způsobem samozřejmě pravda. A o spoustě těchto věcí, možná o všech těchto věcech, no vlastně i o tom bičíku nějakým způsobem, málo o světle, si budeme v tomhletom kurzu povídat. Čili nějakým způsobem se dostaneme, dotkneme všech tady těchto věcí, které nějakým způsobem pohání naše buňky. A protože já jsem na začátku řekl, že tahle přednáška bude vlastně ta úplně nejobecnější, která by nám měla dát nějaký obecný rámec, proč se vůbec věci nejen v buňkách, ale v celém vesmíru dějí. Tak já si vezmu tu nejobecnější odpověď, která tady zazněla, a to je energie. Čili, že nějakým způsobem buňky a možná všechno pohání energie. Co to je energie? Pohyb atomů určitě je jedna z forem energie, takže dobře, pohyb atomů tam určitě bude patřit. A jaká forma energie by to byla, když řekneme pohyb atomů? Jaká energie to je? Kinetická energie, výborně. Kinetická energie. Byť, no, je to kinetická energie, dobře. Vy jste se ještě hlásil? Dobře. Když bychom se snažili dojít k nějakému obecnějšímu popisu, nejenom vyjmenovávání typu energií, kde bychom se dostali určitě ke spoustu z nich, ale vy chcete říct ještě nějaký jiný typ energie. Dobře, chemická energie, skvělý. Kinetická energie, chemická energie, jaká další energie? Kinetická, potenciální, jasně. Super. A když bychom si řekli, co to ta energie je obecně? Schopnost konat práci, to je učebnicová definice energie, je to schopnost nebo potenciál konat práci. Super. Otázka, jestli tohle to nám něco konkrétního říká, ale takhle je to definováno v učebnicích, ale vlastně dostaneme se k tomu, že to s tou prací nějakým způsobem souvisí. Dobře. Teď ještě, abychom si rozuměli celou tu hodinu, a pro většinu z vás to asi nebude nic nového, si ještě definujeme dva pojmy, a jedním z nich je systém a druhý je okolí. Co je systém? V
pro účely fyziky, nebo termodynamiky, nebo chemie, co si myslíte, že je systém? Nějaká uzavřená soustava. Nějaká uzavřená soustava, vlastně ani nemusí být možná uzavřená, to soustava, ano. Soubor reakcí? Dobře, to všechno je pravda, soustava, to je, jsme si tenom přeložili do češtiny, ano, systém je soustava, je to pravda. Systém pro naše účely je cokoliv, co nás zrovna zajímá. Jo, co nějakým způsobem sledujeme, takže může to být buňka, může to být jedna mitochondrie, může to být buněčné jádro, může to být celý člověk, může to být srdce izolované, může to být planeta, může to být cokoliv, co zrovna nějakým způsobem nás zajímá a studujeme, měříme nějaké parametry tohohle systému. No a všechno ostatní, všechno, co je kolem, je okolí. Jo? Takže máme systém, tam měříme nějaké věci, zbytek je okolí. Tím okolím většinou, když se bavíme o nějakých chemických experimentech nebo fyzikálních měření, tak většinou myslíme nějakou krabici, ve které ten náš systém je v laboratoři. Jo, může to být vodní lázeň nebo cokoliv dalšího, ale samozřejmě tím jako ultimátním okolím je... Cože? OK, super. Tím ultimátním okolím je... Když to není ta vodní lázeň a ta kastle a ta laboratoř a ta atmosféra. Vakuum, no. Vesmír, jo? Celý vesmír je tím jako okolím všeho, jo? Předpokládáme, že vesmír už nemá žádné další okolí. Nechme stranou, jestli je to tak, nebo není. Jo? Tak, čili máme systém, ta věc, která nás zajímá a celý zbytek vesmíru je nějaké okolí. A tohleto v těch popisech a v těch konceptech, o kterých budeme mluvit, je docela důležité rozlišovat, což uvidíme za chvilku. Takže, my si můžeme vzít nějaký systém, který nás zajímá, zkumavka, buňka, cokoliv, a můžeme říct, že tenhle ten systém má nějaký svůj obsah energie. Jo? Ta energie tam má všechny možné formy, které jsme se tady vyjmenovali, je tam nějaká potenciální energie, je tam nějaká chemická energie, chemické potenciály, elektrická a tak dále. Všechny tyhle ty energie sečteme dohromady, my teda většinou nedokážeme úplně dobře změřit, ale představme si, že dokážeme všechny sečíst dohromady a můžeme definovat vlastnost toho systému, která se jmenuje, možná někteří víte, když vezmeme všechny energie všech částic, které tam jsou a všech jejich konfigurací dohromady a vezmeme to, tak máme parametr, který se jmenuje vnitřní energie. Jo? Celková vnitřní energie, která se označuje U. A je to prostě, není to nic složitějšího, než že prostě vezmeme všechny energie celého toho systému dohromady. Jo? Tak. K tomu systému, který jsme si vybrali, pokud není úplně izolovaný, může být uzavřený, ale nemusí být izolovaný, to jsou možná věci, jenom zvedněte ruku, jestli jste slyšeli věci jako izolovaná soustava, otevřená, uzavřená soustava, většina z vás, jasně, připravuje jste se na přijímačky, tak většina z vás to slyšela. Takže v případě, že ten systém není izolovaný, tak na něho různým způsobem můžeme působit. A to působení za určitých okolností může měnit vnitřní energii té soustavy. Je to tak? Jo? Tak. Jakým způsobem můžeme změnit energii, vnitřní energii nějaké soustavy? Tak, můžeme dodat teplo. Můžeme dodat teplo. Co to znamená dodat teplo? Když zvýšíme kinetickou energii částic, tak zvýšíme teplotu. Jo? A to je pravda, že to pravděpodobně bude výsledek toho přenosu tepla. Ale teplo a teplota jsou dvě různé věci. Jo, o teplotě dneska moc mluvit nebudeme, protože to je takový trošku komplikovaný koncept. Jo. Ale když řekneme teplo, tak co je teplo? Co to je? Je to druh energie, nebo respektive je to druh přenosu energie. Jo, je to nějaká energie, která se přenáší z jednoho místa na druhé. Jo? Není to druh energie, ale je to druh přenosu energie. To znamená, když řekneme
přeneseme na tu soustavu teplo, nebo jí přidáme teplo, nebo ubereme teplo, tak v podstatě říkáme, odebereme nebo přidáme jí energii a ten přenos bude probíhat ve formě tepla. A za chvilku, ono za chvilku bude jasnější, proč to takhle, proč říkám, že to je něco jiného. Jo? Než... Dobře, takže ta změna vnitřní energie se bude rovnat v tomhletom případě, pokud teda předáváme energii ve formě tepla, se bude rovnat tomu teplu, které ta soustava vydala, nebo zápornému teplu, které přijala, což jsou jenom nějaké, možná se dostaneme k tomu, proč je to důležité, ale ono to v podstatě důležité není. Čili to teplo, v tuhle chvíli to není důležité, jo? To teplo, které ta soustava vydala prostě, čili minus to, které přijala, mění tu, tu vnitřní energii. Teď jsem možná to řekl tak nejasně. Zvedněte ruku, jestli jste pochopili, co jsem teď řekl. Jo, málo z vás. Dobře. Pokud přidáváme energii ve formě tepla, vnitřní energie soustavy se bude zvyšovat. Pokud budeme odebírat energii ve formě tepla, tak vnitřní energie se bude snižovat. OK, to je všechno, co nás v tuhle chvíli zajímá. Jo? Ty znamínka zatím si necháme na později. Dobře, tak jedna možnost je přidat energii ve formě tepla. A to není jediná možnost, jak zvýšit vnitřní energii. Tak, druhá možnost je konáním práce. Konáním práce. Tak, co je práce? Tohle je práce. Teď přemýšlet, vzpomínat si, co jste si říkali třeba na té střední. No, vydaná energie. Dobře, vydaná nebo přijatá energie, jistě. Ale to jsme si řekli to samé u tepla. Tak jaký je rozdíl mezi prací a teplem? Výborně. Práce je přenos energie, který je nějakým způsobem usměrněný, který funguje, je to složité tak jako obecně definovat, ale který je nějakým způsobem uspořádaný. Je to nějaký uspořádaný přenos energie. Teplo je neuspořádaný přenos energie. To je jediný rozdíl mezi nimi. Jo? Jinými slovy, změna vnitřní energie, nebo vnitřní energie systému, se může měnit pouze v případě, že nějakou formou ji přidáváme energii nebo odebíráme energii. Jo? Já vím, že vám neříkám nic nového, ale ten důvod, proč to formuluju takhle precizně, je, že pak budeme používat tyhle ty vztahy k definování nějakých jiných vlastností. Že to řeknu to ještě jednou. Vnitřní energie soustavy se může měnit pouze v případě, že přidáváme energii nebo odebíráme energii. Samozřejmě v případě, že nepřidáváme nebo neodebíráme hmotu, která samozřejmě taky bude měnit tu vnitřní energii. Jo? A to teď necháme stranou, je to uzavřený systém. A když přidáváme nebo odebíráme energii, mění se vnitřní energie soustavy. Tohle to, co jsem teď řekl a co zní jako velmi triviální věc, se jmenuje první termodynamický zákon. A je to jeden ze zásadních fyzikálních zákonů, bez kterého, nebo respektive kdyby neplatil, tak neplatí naprostá většina fyziky, tak jak ji známe. Vy samozřejmě první termodynamický zákon znáte jako... Jak toho, co to je? Zákon... Zákon zachování energie. Jo? Zákon zachování energie, nic zvláštního na tom není. Akorát jsme si ho tady napsali matematicky, kdy jsme v podstatě řekli, zákon zachování energie znamená, že v uzavřené soustavě energie zůstává stejná, dokud jí nedodáme nějakou energii nebo neodebereme nějakou energii. A máme dva způsoby, jak to můžeme udělat. Uspořádanou formou, to je práce, anebo neuspořádanou formou, a to je teplo. Jo, potud vše jasné. Dobře. Možná jste slyšeli, anebo teď se to dozvíte poprvé, od té vnitřní energie si termodynamici vyvodili ještě nějaké další parametry. A jedním z těch parametrů je entalpie. Zvedněte ruku, jestli jste... Já vím, že už někteří to začínáte vzdávat, že to nikdy nepochopíte, ale já věřím, že to vysvětlím tak, že to pochopíte. Zvedněte ruku, kdo jste slyšeli o entalpii. No vidět, tak co děláte?
Zkusil by někdo říct, co je entalpie? A ten důvod, proč vám to teďka definuju, tady tyhle věci, bude jasný spíš až na konci přednášky. Já se teďka chystám, jo, nějaký stavební kameny k tomu, abyste pochopili mnohem komplikovanější věci na konci přednášky. Co je entalpie? Zkusil by někdo vysvětlit, co je entalpie? Všichni o tom slyšeli. Nikdo neví, co to je. Tak, entalpie je v podstatě jenom takový termodynamický trik. Entalpie v podstatě nemá, na rozdíl od vnitřní energie, kterou jsme si podle mě celkem srozumitelně definovali jako součet všech energií v dané soustavě, každý si to dokáže představit, tak entalpie je odvozená nějaká kvantita, která je jenom trik. Já vám za chvilku vysvětlím, proč ten trik je takový. Jo. Entalpie je totiž definována jako součet vnitřní energie soustavy plus součin jejího tlaku a objemu. Jo? Takže mám litr vody v láhvi, vezmu její objem, vezmu tlak okolí, který tam je, vynásobím je, přičtu je k té vnitřní energii a dostanu entalpii soustavy. Jo? A teď si říkáte, proč ti termodynamici vymysleli takovouhle blbost? Teď si pod tím jako nedokážu pořádně nic představit. To je pravda. Entalpie nemá žádnou interpretaci. Nedá se vysvětlit, co to jako znamená. Ale entalpie má jednu obrovskou výhodu. A to je důvod, proč se používá, to je důvod, proč ji potom použijeme k definování nějakých dalších jako zajímavých parametrů. Možná mnohem zajímavější než entalpie. Představte si, že máte kádinku s benzínem nebo něco takového a zapálíte ji. Když zapálíte ten benzín, tak co se stane? Uvolní se nějaké trochu světla, uvolní se teplo a nějaký plyny. Jo? A vás zajímá, kolik tepla tady z téhleté reakce můžete dostat. Což je celkem nějaký docela jako praktická věc, která se může hodit, protože tím benzínem nebo tou naftou nebo něco chcete něco zahřát, nebo chcete popohnat nějaký stroj nebo cokoliv dalšího. Je to jako celkem užitečná věc zjistit, kolik z kila nebo litru nebo čehokoliv benzínu, nafty získáte tepla. Jo? Problém je v tom, že ne všechna ta energie, která je v těch chemických vazbách a která vznikne při té reakci s tím kyslíkem, se uvolní jako teplo. Když se neuvolní jako teplo do okolí, tak se uvolní jako co? Jako práce, jo? Nic jiného není, jo? Buď teplo, nebo práce. Co to znamená, že se uvolní část jako práce? Jako jaká práce se uvolní, když mám kádinku nebo něco, misku s naftou, která hoří? Co je ta práce, která se uvolní? Přesně tak. Ty plyny, které vzniknou, oxid uhličitý, zřejmě převážně oxid uhličitý, když to bude hořet dobře, a možná vodní pára, expandují, jo, protože jsou to teplé plyny nějakým způsobem, tak expandují. A aby mohli expandovat, tak oni musí tlačit na tu okolní atmosféru, která na ně tlačí zpátky. Že jo? Máme nějaký atmosférický tlak. A to si můžeme představit úplně stejně, jako by byli v nějakém válci a tam byl píst, na který musí tlačit. To je klasická, že jo, klasická ukázka nějaké práce. To znamená, že ty plyny musí tlačit proti tomu tlaku, který je okolo, aby nabyli nějakého svého objemu, který prostě je daný jejich teplotou a jejich množstvím, řekněme. To je práce. Termodynamici v chemikové zjistili, že je strašně těžké tuhle tu práci změřit. Jo? Jako jak to změříte, to je prostě komplikovaný. Takže si řekli, OK, my vymyslíme nějakou hodnotu, která, když s ní budeme pracovat, tak celou tuhletu objemovou práci vymaže pryč. A to je entalpie. Jinými slovy, změna entalpie při stálém tlaku, při konstantním tlaku, to je důležité, při konstantním tlaku, to znamená, tlak té soustavy se nemění, což je případ toho, když mám otevřenou mističku, ve které hoří benzín, tak tlak té soustavy se nemění. Atmosférický tlak je furt stejný. Jo? Nebo asi předpokládáme, že je furt stejný. Tak změna entalpie v tomhletom případě
se bude rovnat vždycky, nezávisle na tom, jakou tu práci koná ještě ta soustava, se bude vždycky rovnat teplu, které ta soustava přijala. Přijala, odevzdala, je to jenom otázka nějakého znamínka, teď to nechci komplikovat. Entalpie je jenom trik, jak nám umožnit pracovat s hodnotama, které bychom jinak nedokázali měřit. Takže v podstatě si vymyslíme nějakou hypotetickou neexistující kvantitu, která nám ale potom umožní mnohem lépe počítat s těma ostatními věcma. Já vím, že teď mi nevěříte a říkáte si, to přece takhle nemůže ta věda fungovat, že si něco vymyslíme, pak nám vypadnou nějaké věci a už se o ně nemusíme zajímat. Tak přesně věda funguje a funguje velmi dobře. Takže ty z vás, které by to zajímalo hlouběji, tak budu odkazovat na učebnice termodynamiky nebo fyzikální chemie nebo něco, kde to najdete všechno velmi přesně vysvětlené a ukázané, proč to funguje. Kdybychom si odvozovali v podstatě z tohohle vzorečku při konstantním tlaku, o co jde, tak uvidíte, že tady tohle PV vypadne a zůstane nám tam opravdu jenom teplo. Na to teď úplně nemáme čas. Jo? Musíte mi věřit, že entalpie má nějaký svůj docela dobrý smysl. A tenhle ten vzoreček nám poslouží ve druhé části potom přednášky k tomu, abychom definovali něco ještě mnohem zajímavějšího. Dobře. To je teda, teď jsme si řekli něco o energii a že energie je nějaký potenciál, nějaká možnost konat práci. To je konec konců, co nás zajímá nejenom ve výrobě věcí a v pohánění věcí, ale zajímá nás to taky v našem organismu. Protože abychom my mohli existovat, abyste tady mohli sedět, abyste se mohli učit, aby vaše buňky mohly syntetizovat proteiny a tak dál, tak musí konat práci. A nás proto často zajímá, co musíme udělat proto, aby ta soustava, naše lidské tělo nebo ta buňka, mohla konat práci a kolik práce může konat. A co se musí dít k tomu, aby tu práci mohla dělat. Abychom na tohle přišli, tak nám koncept energie sám o sobě nestačí. Já vždycky tady používám takovou analogii, která se jako pokouší ilustrovat, proč energie samotná nám v podstatě nic moc neříká. Kromě nějakého potenciálu. Když si představíte, že máme dva špalíčky hliníku nebo nějakého kovu jiného, jsou úplně stejné a jeden má teplotu 30 stupňů a druhý má teplotu 0 stupňů Celsia. Jsou úplně stejné ty dva špalíčky, jsou na sobě. Co se stane? Tak, bude přecházet energie ve formě tepla, dobře, předají si teplo, bude přecházet energie ve formě tepla, dobře. A jakým směrem bude přecházet? Co? Dolů, dobře. Od toho s vyšší teplotou na ten s nižší teplotou. Kdybychom zůstali pouze u konceptu energie, takým vysvětlením, a je to možná vysvětlení, které možná bude mít třeba většina z vás, anebo rozhodně má asi většina jako laické veřejnosti, kteří řeknou, no ten důvod, proč ta energie ve formě tepla bude přecházet z toho s vyšší teplotou do nižší teplotou je, že ta vnitřní energie toho špalíčku nahoře je vyšší. Má víc energie, takže ta energie poteče do toho spodního. No, tohle není pravda. Jo, tohle vysvětlení není správně. Proč není správně? No, představte si, že ten horní špalíček je pořád stejně velký, třeba, já nevím, 10 cm krát 20 cm krát 20 cm, nevím, to je celkem jedno. Ale ten spodní špalíček je o něco větší a je třeba 1 km krát 2 km. Jo? To prostě pořádný špalík nějakého kovu. V tomhletom případě není vůbec, doufám, žádných pochyb, že U2 je mnohem větší než U1. Ten spodní megašpalek alumínia má mnohem vyšší vnitřní energii, i když má nižší teplotu.
Jo, protože když vezmeme všechny ty jednotlivé energie těch jednotlivých částic, které tam jsou a sečteme je dohromady, tak jenom díky tomu, že je prostě mnohem, mnohem větší, tak bude mít větší vnitřní energii. Co se stane v takovémhle případě? Máme 30-stupňový špalíček a 0-stupňový megašpalek. Bude se něco dít, nebo tak budou na sobě sedět jenom a všechno zůstane při stejném? Přesně tak. Jo? Ta energie ve formě tepla bude přecházet úplně stejným způsobem. Čili to, jakým způsobem energie bude předávána z místa na místo, nezávisí na energii. Ta energie říká nějaký potenciál, říká, co se může dít, ale neříká, co se reálně dít bude. A k tomu, abychom poznali nejenom v našich buňkách, nejenom v našem těle, ale v celém vesmíru, co se dít reálně bude, tak potřebujeme jinou hodnotu, než je energie, a tou je... Ani to není entalpie, ale díky, že jste ji vzali za svou. Ale je to entropie. Je to entropie. K entropii se dostaneme po kratičké přestávce, ale já chci ještě říct něco k tomu prvnímu termodynamickému zákonu, k zákonu zachování energie. Zákon zachování energie je, co se nazývá empirický zákon. Je to zákon, který pochází nějakým způsobem z pozorování světa kolem nás. Prostě nikdy jsme neviděli stav, ve kterém by se nezachovávala energie. A teď nechme stranou obecnou relativitu, která říká, že nějakým způsobem se hmota může přeměnit v energii. Nechme teď stranou. Energie nebo hmota energie, to je celkem jedno, se prostě ve vesmíru zachovává. Tím není řečeno, že to je logicky nutné, že to tak musí být. Nemusí to tak být. Jako lze si klidně představit svět, ve kterém energie zachovávána prostě není. Akorát všechny naše pozorování pořád říkají, že energie je zachovávána. Čili je to empirický zákon, který zatím nebyl porušen a zdá se, že asi nikdy porušen nebude, protože nějakým způsobem odpovídá nějaké struktuře vesmíru, ale je to prostě empirický zákon. Jo? A za chvilku uvidíme nějaký další empirický zákon, který funguje tak nějak podobně. Máte v tuhle chvíli nějakou otázku? Pokud ne, tak si dáme 5minutovou přestávku, ale opravdu 5 minut a začínám za 5 minut. Jo? Dříve, než se dostaneme k pochopení, doufejme, toho, co je entropie, tak se musím trošičku vrátit zpátky, protože jsem byl trošku laxní s těmi znamínky. Říkal jsem si, že ta znamínka, že to není zase tak důležité, ale ono to nakonec bude důležité, jak to radši vysvětlím teď, než abychom se pak zmátli v tom později. Když jsem definoval změnu vnitřní energie, tak jsem říkal, že se rovná teplu plus práci, kterou ta soustava přijala. Čili věci, energii, teda respektive, kterou ta soustava přijímá, těm dáváme pozitivní znamenko. Naopak ty energie, které ta soustava vydává, tak těm dáváme záporné znamenko. Dává to smysl? Jo? Je to prostě, tak to funguje. Jo? Je to prostě daný tím, aby se vnitřní energie zvyšovala, když soustava něco přijímá, tak to má pozitivní znamenko, a když vydává, tak se bude snižovat, proto to bude záporné znamenko. Je to jasné? Tak. A teď to důležité, proč to vysvětluju. V té definici entalpie totiž není plus Q, ale minus Q. A to je zásadní. To znamená, změna entalpie se rovná teplu, které ta soustava vydala. Jo? Proč tomu tak je? Ti z vás, které baví matematika a fyzika, můžete si to velmi snadno odvodit, proč to tak je. Teď to odvozovat tady nebudeme, ale je to důležité, protože to pak budeme potřeba pro nějakou další definici později. Super. Tak. Teď se dostaneme k té entropii. A použiju takovou, kdo jste se dívali na Big Bang Theory, tak je tam ten díl, kdy Sheldon učí tu fyziku tam, že jo, a říká, že se přenesou do toho Řecka, tak my se přeneseme do Francie počátku 19. století.
kde mladý francouzský inženýr Sadi Carnot se zabývá tím, jak postavit lepší parní stroj. Je to celkem logické, máme 1815 nebo tak nějak 1820. Průmyslová revoluce je v plném rozvoji. Zejména v Anglii už existuje spousta fabrik, které mají v sobě parní, které používají parní stroje k produkci zboží. A samozřejmě taky zejména anglická, britská armáda má spoustu lodí a jiných zbraní, které taky používají parní stroje a tím pádem jsou lepší než všechny ostatní. Věčným rivalem Anglie je Francie a ve Francii chtěli být taky tak dobří a mít taky takové skvělé, respektive ještě lepší fabriky a ještě lepší zbraně a ještě lepší lodě, tak se zabývali tím, jak postavit co nejlepší parní stroj. Co je parní stroj? Ten princip parního stroje, všichni jste možná ho někde viděli nakreslený jako nějaké schémátko. Princip parního stroje je v podstatě velmi jednoduchý. Máme nějaký válec, ve kterém je nějaké médium, většinou plynné. To plynné médium zahřejeme. Dáme tam nějaký plamen. Asi ne svíčky, ale mohlo by to fungovat taky. To médium, ten plyn, když se zahřeje, tak expanduje. Tím pádem pohne pístem, což je konání nějaké práce. A to, co je důležité, je, že potom v tom celém cyklu se ten píst, poté, co vlastně se teda ten plyn roztáhne, vykoná práci, pak se zase stáhne zpátky, vypustí nějaké teplo a tak se to opakuje pořád do kolečka. To znamená, ten píst přijímá teplo a přeměňuje ho na práci. Velmi zjednodušeně řečeno. Jenom zvedněte ruku, jestli tohle vysvětlení vám stačilo. Dobře, tak jo. Zase je to něco, na co se můžete podívat kdekoliv na internetu, jak to funguje. Prostě furt to funguje do kolečka, píst prostě jde ven, pak se vrátí zpátky a tak dále. Sadi Carnot byl první, který se na parní stroj začal dívat z pohledu fyziky. A vlastně vytvořil první fyzikální matematický model toho, jak parní stroj úplně obecně, jak funguje. Dokonce tady už nemusíme mluvit o parním stroji, protože ta abstrakce, kterou Sadi Carnot použil a která se potom používá od té doby, platí pro všechny tepelné stroje. Tepelné stroje, proč to odděluju? No, parní stroj používá páru, ale tepelný stroj je jakýkoliv obecný stroj, který bere teplo, který dostává teplo od někud a přeměňuje ho na práci. Čili jakýkoliv takovýhle stroj bude fungovat podle principů, které popsal Sadi Carnot. Dokonce to funguje opačně. To znamená, pokud máme stroj, který chladí, tak funguje taky podle těchto stejných principů. Jo? Takže i lednička funguje jako, byť ne jako tepelný stroj, ale funguje podobně. Taková ta takzvaná tepelná čerpadla, jo, která se dneska používají na ekologické vytápění, všechny fungují podle těchto stejných principů. Takže můžeme tomu říkat ne parní stroj, ale tepelný stroj. Tak, ten Sadi Carnot tady abstrahoval od těch konkrétních součástí parního stroje a řekl, že nebo zjistil, nebo vytvořil model, ve kterém je nějaký tepelný zásobník, který má teplotu T1 a nějaký tepelný zásobník, který má teplotu T2. K tomu se za chvilku dostaneme, že proč to tam je a proč je to důležité. Obecně vzato, tady je ten tepelný stroj, který má nějakou svoji strukturu, ale ta nás nemusí zajímat. Můžeme si představit jako píst, ale může to být i něco jiného. Ten stroj přijme nějaké teplo od toho teplejšího zásobníku, koná nějakou práci a potom zbytek toho tepla předá tomu chladnějšímu zásobníku. Nějaké teplo Q2. Čili máme zásobník s vyšší teplotou, ten předává energii ve formě tepla tomu stroji samotnému. Ten předává energii ve formě práce tam, kde to potřebujeme. Jo? Jeřáb, vlak, cokoliv prostě. Jo? A nějaká část té energie, jakožto ve formě tepla, se předá chladnějšímu zásobníku.
Je tohleto srozumitelné? Co je tím chladnějším zásobníkem? Když máme parní lokomotivu, tak tím teplým zásobníkem je ten oheň, který tam hoří, že? Jasně, uhlí, cokoliv. Co je ten chladný zásobník? Dobře, dobře. Ta chladící voda, OK. Reálně to je vzduch. Jo? Reálně ta chladící voda, tam nikdy není tolik chladící vody, aby chladila po celou cestu té lokomotivy. To znamená, v podstatě ta pára se potom vypouští do vzduchu a chladí se vlastně o vzduch, by se dalo říct. Jo? Když máme loď, která funguje na principu parního stroje, tak to je ten oceán, který většinou je tím chladným zásobníkem, kam se vlastně to zbytkové teplo odvádí. Za chvilku bude jasné, proč tohle se snažím vám ukázat. Tak. Čili to je obecný, s tímhle přišel Sadi Carnot a je to obecný princip tepelného stroje. No, co on si všiml, když udělal tu matematickou analýzu toho na základě vlastně středoškolské fyziky, to znamená zase ty z vás, kteří, dnešní středoškolské fyziky, ne tehdy středoškolské fyziky, takže ty z vás, které by to opravdu jako zajímalo, tak vůbec není problém se podívat na to odvození toho celého principu a jako není to nic nějak jako extrémně složitého. Jo? Tak, on to analyzoval a přišel na jednu docela zajímavou věc. Zjistil, že u stroje, který funguje, řekněme, úplně ideálně, a za chvilku řeknu, co to znamená úplně ideálně, platí, že Q1/T1 se rovná Q1/T2. Jak říkám, to odvození není nijak složité. Vidím, že si to všichni jako píšete, to je skvělý, zapište si to, ale není to nijak důležité, abyste si pamatovali. Já teď se jenom snažím dostat k té entropii, jo? Takže to spíš berte jako nějakou ilustraci. Tak, vymažte si to přesně tak. Rovnou si to vymažte. Jo? To není úplně zásadní, tady to odvozování. Tak, přišel na tuhletu věc. Jak říkám, kdo se na to chcete podívat, není to jako nic složitýho si tohleto jako odvodit. Nicméně na začátku 19. století to byla úplně nová věc. Nikdo na tohle jako nepřišel. Tak, to samo o sobě si řeknete, jako co z toho, no, jako nic celkem zajímavého. No, on na základě tohohle vztahu, a zase je to velmi jednoduchý v podstatě ve dvou krocích odvození, zjistil, že účinnost tohohle ideálního, dokonale fungujícího tepelného stroje závisí pouze na jednom jediném parametru. A to bylo zásadní, protože oni chtěli vymyslet stroj, který bude co nejúčinnější. A zkoušeli různé věci a zkoušeli, no, co když tam místo vody dáme nějaký jiný plyn, dáme tam dusík, nebo tam dáme já nevím co, oni těch plynů ještě tolik neznali, nebo zkusíme to celý dělat při mnohem vyšším tlaku a prostě zkoušeli všechny možnosti. Sadi Carnot přišel na to, že účinnost toho dokonalého ideálního parního stroje závisí na jedné jediné věci. A to je poměr teplot těch dvou zásobníků. Čili jediné, co určuje, jak dobře bude přeměňovat ten stroj teplo na práci, závisí na teplotě, na rozdílu teplot, respektive podílu teplot těch dvou zásobníků. Na ničem jiném. To samo o sobě už bylo jako zajímavé. Na to předtím nikdo nepřišel a proto se začaly vyvíjet nové parní stroje, které pracovaly při stále vyšších a vyšších teplotách. Ukazovalo se, že tohleto opravdu platí. Na tyhle ty výzkumy Sadiho Carnota se ale poměrně rychle zapomnělo. On umřel poměrně hodně mladý, já nevím, nějakých 26 nebo něco takového, zemřel. Zajímavé je, že jeden z jeho příbuzných, dokonce dosti blízkých příbuzných, se asi o dvě generace později stal prezidentem Francie. Taky se jmenoval Sadi Carnot a byl v úřadu zavražděn, čili zemřel při atentátu úplně na konci 19. století. Taková historická zajímavá věc. Tak, na ty výzkumy Sadi Carnota se v podstatě úplně potom zapomněl. Ale asi o 30 let později si jich všimli, částečně na to přišli nezávisle, dva další velmi významní fyzikové. Jeden z nich se jmenoval později tedy Lord Kelvin. To až když byl slavný, jak se stal Lordem Kelvinem, ale to je jedno. A druhý se jmenoval Rudolf Clausius. Kelvin v Anglii a Clausius v Německu. A ti začali v podstatě pomocí stejného modelu zkoumat tu jako ideu toho tepelného stroje.
A tam se všimli, nebo tam je zaujalo, kromě té účinnosti a tady těchto věcí, to všechno bylo jako zajímavé, ale už se to v podstatě 30 let vědělo. Ale oni se všimli právě téhleté rovnosti. A zobecnili tak, já vím, že to vypadá jako hrozná nuda teď, ale oni v podstatě zjistili, že v průběhu toho cyklického fungování toho tepelného stroje, toho ideálního tepelného stroje, se zachovává určitá kvantita. Nějaká kvantita zůstává pořád stejná. A tou kvantitou je právě Q lomeno T a Clausius posléze tuhletu kvantitu nazval entropií. Respektive, abychom byli úplně přesní, tak je to změna entropie. Prostě řekl, tak se na to jako podíval, zkoumal to a řekl, tady se něco zachovává, nikdo nevíme, co to je, ale odpovídá to, respektive změna toho, co nevíme, co je, odpovídá teplu, které ta soustava přijala při určité teplotě. Tohle je teda definice změny entropie nějaké soustavy. Při zkoumání tady téhleté entropie došlo taky vlastně spojenými silami, nebo asi ne úplně spojenými, ale zároveň na to přišel Kelvin i Clausius byť jinou cestou k formulaci druhého termodynamického zákona. Druhý termodynamický zákon, tak jak ho definovali Clausius s Kelvinem, zní v podstatě jako triviálně. Jo? A já vám řeknu nejdřív ty jejich definice a pak tu definici, kterou známe dneska. Ty jejich definice byly dvojí. Clausius řekl, jakožto druhý termodynamický zákon, i když on tomu neřekl jako druhý termodynamický zákon, ale řekl, že to je nějaký termodynamický zákon, tak řekl, že není možné, aby teplo přecházelo z chladnějšího na teplejší těleso. Čili těleso s nižší teplotou na těleso s vyšší teplotou. To je v podstatě to, co my jsme si jako intuitivně řekli už na začátku, aniž bychom rozuměli tomu, proč to tak je a že to má třeba nějaké jako fyzikální principy. Kelvinova formulace, která bude znít úplně jiným způsobem, ale je úplně stejná nebo je úplně ekvivalentní, je ta, že žádný tepelný stroj, který funguje cyklicky, nemůže přeměnit všechno teplo na práci. Jo? Zní to jako, že jsou to dvě formulace, které spolu nemají vůbec nic společného, ale oni vychází úplně ze stejné analýzy toho tepelného stroje. Takže řeknu to ještě jednou. Clausius řekl, teplo nemůže přecházet spontánně, to je důležité, nemůže spontánně přecházet z chladnějšího tělesa na teplejší. A Kelvin řekl, že žádný cyklicky fungující, spontánně fungující stroj nemůže přeměňovat veškeré teplo na práci. Nějaké teplo se vždycky musí ztratit, musí vypustit do okolí. Tohleto, obě tyhlety formulace jsou úzce spjaty s tou veličinou, kterou jsme si teďka tady popsali, což je entropie. A ta dnešní definice druhého termodynamického zákona, kterou nejčastěji uvidíte, je, že entropie izolované soustavy musí vždycky zůstat stejná, anebo musí stoupat. Jinými slovy, nemůže nikdy klesat. Jo? Takže druhý termodynamický zákon, teplo nemůže spontánně přecházet z chladnějšího na teplejší těleso, nebo žádný cyklicky fungující tepelný stroj nemůže přeměnit všechno teplo na práci. A ve vyjádření pomocí té entropie, kterou jsme teďka řekli, to znamená, že daná izolovaná soustava, izolovaná, to znamená, že nepřejímá ani hmotu, ani energii, nic z okolí, její entropie přinejmenším musí zůstat stejná, anebo musí stoupat. Vy si teď říkáte, no a jak ty věci spolu souvisí, jo? Co to jako má společného? Tam vás odkážu a ty z vás, co by to fakt zajímalo, já myslím, že jsem dal nějaký link na výuku a kdyby vás to zajímalo víc, tak mi napište a já vás odkážu na knížky nebo na dokumenty, které to odvozují tohle celé.
Není to nic složitýho, jo, ale tak strávíte s tím prostě 2-3 hodinky, než jako pochopíte, jak to sedí dohromady, ale není to, jako je to opravdu založený na, kromě jako diferenciálního počtu, který se tam hodí asi, ale jinak to založený na úplně na středoškolské fyzice, takže to není nic nějak extrémně složitého. Co to znamená, když říkám, že entropie izolované soustavy buď musí zůstávat stejná, anebo se musí zvyšovat? Proč jsou tam ty dvě možnosti? Vzpomeňte si, když jsem říkal na začátku, že ten Sadi Carnot zkoumal nějakým způsobem ideální tepelný stroj. Ten ideální tepelný stroj samozřejmě byl ideální v tom, že neměl žádné tření a takové ty věci, co nás jako, co vždycky dáme stranou. Ale on měl ještě jednu hrozně důležitou, ten jeho model, měl hrozně důležitou charakteristiku, která je velmi důležitá v termodynamice. A to je, že to byl takzvaný vratný tepelný stroj. Reverzibilní, vratný. V běžném jazyce vratný znamená, že prostě něco můžeme vrátit. Jo? Spadne láhev na zem a my můžeme vrátit zpátky na stůl. V termodynamice ale to vratný znamená úplně něco jiného. To znamená, že ten děj, který je vratný, probíhá v podstatě v nekonečném množství nekonečně malých kroků. A v každém tom kroku se parametry toho systému změní jenom nekonečně málo. Já vám to popíšu na příkladu. Kdybychom měli tady píst a chtěli bychom prostě, nebo ten, chtěli bychom expandovat ten plyn nebo něco dalšího. Co můžeme udělat je prostě vzít ten píst, natáhnout ho, najednou ten plyn, který tam je, má větší objem, jo, a prostě expanduje a změní se nějaké parametry. To není reverzibilní proces. Reverzibilní nebo vratný proces ve smyslu termodynamiky by byl, kdybychom my ten píst v podstatě posunuli o nekonečně malé množství, jako nekonečně malou vzdálenost, počkali, až se všechno vyrovná, pak ho zase posunuli o nekonečně malou, počkali, až se všechno vyrovná, pak zase ho posunuli o nekonečně malou a zase počkali, až se všechno vyrovná. Ta definice termodynamická je, že vratný proces je takový, kde v každém okamžiku, když změníme parametry o nekonečně malou část, tak se to vrátí zpátky. To je definice. Takovéhle vratné procesy v přírodě prakticky nikde neexistují. Jo? Je to nějaká abstrakce a všechno to, co se děje v našich tělech a ve fabrikách a tady, jsou všechno velmi nerovnovážné, nevratné procesy, protože dochází k velkým změnám tlaku, dochází k velkým změnám teploty. Jo? Když ohříváme vodu na vařiči, tak prostě ty rozdíly teplot nejsou nekonečně malé a postupně se posunují, že? Ale prostě ten rozdíl teploty je nějak jako konečně velký. Takže to jsou všechno nevratné procesy. Ta rovnost ve změně entropie platí pro vratné procesy. To znamená, v průběhu vratného procesu entropie zůstává stejná. A to je přesně to, co jsme tady viděli v téhleté rovnosti u toho tepelného stroje Sadi Carnota. On zkoumal vratný stroj a zjistil, že entropie zůstává stejná. Jinými slovy, kdybychom odečetli tohle od tohohle, jak dostaneme nulu. Změna entropie v průběhu toho cyklu se rovná nula. Jo? Jo? Jenom kývněte, že teď, co jsem řekl, dává nějaký smysl. OK, někteří vidím, že už to úplně vzdali, ale už se blížíme k rozhřešení. Takže u vratných procesů platí, že změna entropie se rovná nula. Ale jak jsem říkal, v podstatě nic v přírodě není vratný proces. A u nevratných procesů, čili u těch všech ostatních, platí, že entropie musí stoupat. Aby se ten proces stal spontánně, nebo v případě, že to je izolovaná soustava, tak entropie musí stoupat. A tahle ta formulace druhého termodynamického zákona samozřejmě platí taky pro tu izolovanou soustavu, kterou nazýváme vesmír. Jinými slovy, aby se ve vesmíru něco spontánně událo, spontánně ve smyslu, že nemusíme dělat práci nějakou proti tomu, ale spontánně se to stane, tak musí entropie vesmíru stoupat. Nebo minimálně neklesat, ale jak jsem říkal, s těmi vratnými procesy, ty v přírodě se v podstatě nevyskytují, to je jenom nějaká abstrakce. Opět ten druhý termodynamický zákon je empirický zákon. Je to na základě nějakých modelů a nějakých prostě pozorování toho, co se děje. Je to nějakým způsobem i experimentálně dokázáno.
Kdo ví, třeba existují místa ve vesmíru, kde se to neděje, ale pokud by to tak bylo, tak to asi rozbourá celou fyziku, protože je dost postavená i na těchto základech. Tak, a teď se dostáváme do poslední části, ale ještě předtím. Máte nějaké dotazy k entropii? Já vím, že to je komplikovaná, těžko představitelná věc. Abych to ještě zkomplikoval. Tak kromě tohohle přístupu takzvané klasické termodynamiky, která se zabývá nějakým teplem a teplotami a prací, musíme si uvědomit, že všechny tyhle ty výzkumy probíhaly ještě předtím, než fyzika přijala existenci atomů. Jo? Takže v podstatě všichni tyhle ty věci jenom měřili nějaké teplo, které vychází, ale vůbec nevěděli, co se děje uvnitř té soustavy. Jo? Někteří možná věřili na atomy a jiní nevěřili na atomy, to je celkem jedno, ale vůbec se nepracuje tady v těchto teoriích s nějakou jako teorií atomů. Vůbec není důležité pro ten popis. Nicméně na konci 19. století, začátkem 20. století, začali lidi jako Ludwig Boltzmann a James Clerk Maxwell a další převádět tyhle ty teorie, nebo respektive se pokoušeli je odvodit z úplně jiného základu, a to je ze základu vlastně atomové teorie. A došli k něčemu, co se dodnes jmenuje statistická termodynamika, která většinu těchto věcí definuje velmi odlišně. Jo? Proto jste možná někteří mohli slyšet, že entropie je nějaká neuspořádanost. Slyšel tohle někdo? Jenom zvedněte ruku, jestli to někdo slyšel. Jo, no vidím. Jo. Ta neuspořádanost je nějakým způsobem, nebo vychází z té atomové teorie, z té statistické termodynamiky. A i když číselně odpovídá těm klasicky termodynamickým principům, tak koncepčně jim neodpovídá vůbec. Je odvozená z úplně jiných, jo, z úplně jiných základů. Jo. Takže oni v podstatě nezávisle pomocí jiných modelů došli k témuž, ale je to jinak jiným způsobem interpretováno a jiným způsobem odvozeno. Já do té statistické termodynamiky tady vůbec nebudu zacházet, byť je to zajímavý způsob, jak se na to dívat. Z mýho pohledu je možná jednodušší se pořád bavit o teplu a teplotách, než se bavit o nějakých energetických hladinách a jejich obsazování a Boltzmannově distribuci, což mi přijde mnohem komplikovanější. Ale jenom abyste věděli, že to jsou dva přístupy k témuž, které v podstatě dochází jako ke stejnému výsledku, ale nějakým jiným způsobem jsou interpretovány. Dobře, tak, ta poslední věc, ke které se chci dostat, je, k čemu nám tohle všechno jako je v té biochemii. No, je nám to k tomu, že my můžeme studovat různé systémy, například prostě buněčný metabolismus nebo cokoliv dalšího, a pomocí těchto konceptů můžeme zjistit, které procesy a za jakých podmínek budou probíhat spontánně, sami od sebe, a které probíhat spontánně nebudou a musíme jim nějakým způsobem dodat energii ve formě práce. To je docela užitečné, protože, jak uvidíte potom, a vlastně už jste určitě slyšeli, v metabolismu jsou některé dráhy, které můžeme použít k tomu, aby takzvaně nám dodávali energii, to znamená, aby pohánili nějaké jiné věci, které by sami o sobě neběžely. A pak máme dráhy, které sami o sobě neběží. Naopak, my musíme takzvaně dodávat energii, aby běžely. Jo? To znamená, když chceme syntetizovat nějakou složitou molekulu DNA nebo něco dalšího, tak tam musíme prostě nacpat spoustu ATP, aby se to stalo. DNA sama o sobě se prostě nespolymerizuje. Jo? Stejně tak, když se podíváme na vyšší úroveň, tak kosterní sval se prostě sám od sebe nestáhne. Jo? Musíme mu něco jako dodat, což je nějaký konání práce. Naopak je spousta procesů v metabolismu, které se sami dějí, rády, spontánně, a ty můžeme využívat k pohání něčeho dalšího. Takže celý tenhle ten aparát, který jsem tady v podstatě jenom tak jako naznačil, nám slouží k tomu, abychom potom se mohli podívat na konkrétní procesy a říct si, jo, tenhle ten proces za těchto podmínek se bude dít spontánně a můžeme ho použít k něčemu dalšímu, tenhle se spontánně dít nebude. Jenomže my jsme si tady řekli, že v podstatě všechno ve vesmíru musí spět k vyšší entropii vesmíru. To je to ve výsledku, co ten vesmír jako pohání, co způsobuje nějakou změnu. Kdyby byla jenom energie a vůbec tady nebyly nějaké jako změny entropie, tak ta energie bude někde sedět a nic nedělat.
Jo? To, co nám v podstatě říká, kterým směrem se ta energie vydá, jak se bude přeměňovat a co bude dělat, jsou v podstatě ty změny entropie. Jinými slovy, všechno to, abych to zase řekl příliš obecně, aby to pak nebyla pravda, ale spontánně se budou dít jenom takové procesy, které zvyšují entropii vesmíru. To jsme si teď řekli. Ale jak je poznáme? Jak poznáme to, takový proces, který zvyšuje entropii vesmíru? Jak můžeme vůbec měřit entropii vesmíru? A tady zase přišli termodynamikové se skvělým trikem a využili toho triku, který jsme si definovali předtím, a proto jsme si ho předtím definovali. Přišli totiž s parametrem, který se jmenuje Gibbsova energie. Co to je Gibbsova energie? Volná entalpie, no super. A co to znamená volná entalpie? Má někdo ještě nějaký, vzpomene si, co je Gibbsova energie? Jenom zvedněte ruku, kdo mluví, a to je hrozně těžký pro mě najít. Aha, jo? Ještě jednou? Tak, která koná práci. Jo, volná entalpie, tak která koná práci, to se dostáváme docela blízko, i když to možná nedává úplně smysl. Dá se říct, že to je nějaké kvantum energie, které vlastně může relativně spontánně odejít z té soustavy. Taky je to nějaká změna spontánní energie. S tou prací to je docela důležité. Ano? Určuje, to bude masoterové den, kdy samovolně alebo nic, alebo vlastně nějaký samovolně. Ano, určuje. Změna Gibbsovy energie nám říká přesně tak, jestli ten proces spontánně proběhne nebo ne. A to, co je na tom nejzajímavější, změna Gibbsovy energie soustavy totiž odpovídá změně entropie celého vesmíru. Jinými slovy, Gibbsova energie je geniální trik, kde my pomocí toho, že se díváme do té naší soustavy a měříme tam nějaké parametry, tak zároveň měříme entropii celého vesmíru. A právě proto změna Gibbsovy energie nám říká, jestli proces spontánně proběhne nebo neproběhne, protože nám říká, jestli entropie vesmíru bude se zvyšovat nebo by se snižovala. A to, jak víme, tak není možné. Proč to tak je? Gibbsova energie je definována pomocí entalpie, odtud ta idea, že to je nějaká volná entalpie, ale od ní odečteme součin teploty, termodynamické teploty a entropie. Dané soustavy. Jo, sys jako systému. Entropie systému. Jo, takže entalpie systému, od toho odečteme teplotu systému a entropie systému a dostaneme Gibbsovu energii. Super. To je stejná definice jako té entalpie. Říkáte si, co to jako je, jo, tohle. No. Když se podíváme na to, co se děje, když se podíváme na změnu Gibbsovy energie, a já nebudu používat tady notaci diferenciálního počtu, byť by to bylo správně, ale budu používat ty delty, takže ti z vás, kdo jste jako matematičtí nebo fyzikální fašisti, tak prosím o vaši jako trpělivost, jo? Udělám to trošku zjednodušeně, jinak by to totiž bylo trošku komplikovanější. Změna Gibbsovy energie u soustavy za konstantního tlaku a konstantní teploty, zase pro ty, co mají nastudováno termodynamiku, tak za konstantního tlaku, konstantní teploty, jinak to neplatí, jo? Jinak bychom museli změnit trošičku a zkomplikovat ten výraz, se dá popsat takhle. Čili je to změna entalpie soustavy, minus, je to při konstantní teplotě, takže teplota krát změna entropie toho systému. Potud je asi jasný, jak jsem to odvodil. Jo? Tak. Vzpomene si někdo, nebo má někdo tak dobré oči, že to uvidí, čemu se rovná delta H? Teplu vydaného tou soustavou do okolí.
Že? Teplu vydanému do okolí. Jinými slovy, teplu, které to okolí přijalo. Jo? Teplo vydané do okolí, to znamená teplo, které přijalo to okolí. Okolí v tomto případě je celý vesmír. Jo? Jsme si řekli. Máme systém a kolem něho je vesmír. Tak. Já jsem vám smazal ten další výraz, který potřebujeme k tomu taky. Vzpomeňte si někdo, podíváte se do svých poznámek, jak by šlo teplo, tady toho teplo, které bylo vydané tou soustavou, vyjádřit ve formě, která by obsahovala entropii? Výtečně. Akorát, co je tohleto S? Pardon, já tady pořád takhle to mám. Co je tohleto S? Pardon, S je, jasně, to je entropie. Ale entropie čeho? To je entropie vesmíru. Toho celého okolí. Protože my jsme vzali teplo, které přijalo to okolí, takže tady došlo ke změně entropie toho celého okolí, toho celého vesmíru. Toho vesmíru mimo ten systém. Tak jenom teď zvedněte ruku, jestli chápete, že to tak je. OK, dobře. Máme zkumavku, tam se něco děje. Jo? To, co se tam děje, tam se mění nějaká entropie. To si změříme pomocí tady téhle T delta S. Něco se tam prostě děje. Ale při tom procesu, představte si, že se uvolní nějaké teplo do okolí. Přijme ho vesmír, to teplo. Jo? Tohleto teplo, co ten vesmír přijme, musí změnit entropii toho vesmíru. Jo? A ta míra, o kolik se entropie vesmíru změní, je daná tím, že Q se rovná T delta S. To je definice, tak jsme si to definovali. Jinými, ještě to řeknu jinak. Entropie nějaké soustavy, která přijala teplo, se změní o hodnotu, která se rovná tomu teplu dělenému teplotou, při které to ta soustava přijala. To je pořád jenom jako točení se o tom samém. Takže když celý vesmír přijme nějaké teplo, ten vesmír má nějakou teplotu, no při nějaké teplotě to přijal. Jo, teď samozřejmě to strašně zjednodušujeme, jo? Ale prostě můžeme vzít nějakou průměrnou teplotu celého vesmíru, nebo tak, ono je to všechno mnohem komplikovanější, samozřejmě se podíváme na detaily. Ale když přijme teplo při určité teplotě, tak se jeho entropie celého toho okolí musí nějakým způsobem změnit. A změní se právě o T delta, pardon, o to Q. Jo? Jako. Tak teď zvedněte ruku, jestli jste pochopili tenhle ten proces myšlenkový. Pořád je to dost trvalo. Půjdeme po částech. Jo? Mám zkumavku, v ní něco a ta zkumavka, ta soustava přijme nějaké teplo Q. Jo? Dojde ke změně entropie toho systému? Ano. O kolik? No, o to teplo, ale my víme přesně o kolik. Přesně tak. Q lomeno T. To je definice. Jo? Když soustava přijme teplo, tak když to teplo vydělíme tou teplotou, při které k té výměně došlo, tak dostaneme změnu entropie té soustavy. To je naše definice entropie, nebo změny entropie aspoň. Tak teď zvedněte ruku, jestli rozumíte tady téhle části. Super, skvělý. Úplně totéž uděláme u toho vesmíru. Ten vesmír přijme nějaké teplo, přijme nějakou energii ve formě tepla a to teplo je to teplo, které ta entalpie, ta změna entalpie, která se uvolnila při té reakci. Jo, při té reakci se nějaké teplo uvolní, to je ta delta H.
A to je teplo, který přijme ten vesmír. Takže když vezmeme tohleto teplo, což je ta delta H, a vydělíme ho teplotou, při které k tomu došlo, tak dostaneme změnu entropie vesmíru. Myslím, teda okolí, kromě té soustavy. V té soustavě tu máme popsanou tuhle. A to celé okolí je popsáno tady tímhletím členem. Tak, teď zvedněte ruku, jestli jste to pochopili až sem. Dobře, s tím už dokážu být spokojený. Skvěle. No a teď už stačí udělat to, že si vytkneme v podstatě to T před závorku. Nebo to je jedno, nemusíme ani před závorku. A máme, že delta G se rovná minus T delta totální entropie, celkové entropie, čili i zkumavky, i okolí celého vesmíru. Jo? Věříte mi? Tak, v tomhle, to je ten důvod, proč změna Gibbsovy energie nám říká, jestli se něco bude dít spontánně nebo ne. V podstatě nám jenom říká, při tomhletom procesu, kdo dojde k téhle změně Gibbsovy energie, dochází, vzrůstá entropie vesmíru, proto se to stane. Nebo může se to aspoň stát, tam jsou nějaké třeba ještě kinetické problémy, ale prostě může se to stát spontánně. To, co by vedlo opačným směrem, to, co by vedlo ke snižování entropie vesmíru, se spontánně nestane. Musíme přidat něco jiného, co tu entropii vesmíru zvýší ještě o víc, než o kolik by se tady snižovala, a pak to celý bude fungovat, protože spojíme dva děje dohromady. Tak. Protože tady máme to mínus, tak ta Gibbsova energie funguje obráceně. To znamená, když entropie vesmíru stoupá, ta Gibbsova energie klesá. A to též platí prostě pro ty soustavy. Jo. Takže pokud Gibbsova energie dané soustavy klesá, znamená to, že entropie vesmíru stoupá, všechno je OK, může to proběhnout. Jo? Pokud by v naší analýze Gibbsova energie soustavy měla stoupat, znamenalo by to, že entropie vesmíru bude klesat a tím pádem se to spontánně nestane. A to je důvod, proč Gibbsova energie je tak dobrá míra, protože my se díváme jenom na tu zkumavku, jenom se díváme, co se děje ve zkumavce, a říká nám to něco o celém vesmíru. Poslední věc, o které chci mluvit, a to už jenom za využití té Gibbsovy energie, je idea rovnováhy, chemické rovnováhy. Představme si graf, který na ose Y má Gibbsovu energii, nějaké soustavy, nějaké naší zkumavky, buňky, endoplazmické retikula, to je jedno. A na ose X je nějaký jako průběh reakce. Na začátku představte si, že máme reakci A plus B, vzniká C plus D, něco takového. Tak na začátku máme čisté A plus B, na konci máme čisté C plus D a někde mezi máme různé poměry těch reaktantů a těch produktů. Dává to smysl, co jsem teď nakreslil? Jo? To prostě na ose X je průběh reakce od čistých reaktantů k čistým produktům. Mezi tím jsou různé poměry. Tak, když se podíváme na průběh Gibbsovy energie úplně obecně, tak bude vypadat nějak takhle. Úplně obecně, u každé reakce. Bude vypadat nějak takhle. Na koncích, na obou těch koncích, bude ta Gibbsova energie největší a někde bude místo, kde ta Gibbsova energie dané soustavy bude minimální, bude nejmenší. Když bychom se podívali na změnu Gibbsovy energie, v tomhletom místě, tak ti z vás, kdo prošli diferenciálním počtem, tak mi řeknou, že dg v tomhle místě je nula. Někteří jste fakt zoufalí, vidím to na vás. Já tady používám trošičku zkratku, ale mohl bych v podstatě říct, že mezi tady těma dvěma body
které jsou nekonečně blízko od sebe, není žádný rozdíl Gibbsovy energie. Jo? Takže delta G by tam byla nula mezi nima. Jo? To je trošku takový jako fejková matematika, ale... Jo? Přesnější je to říct, že ten diferenciál té funkce je tady v tomhle případě nula. Jo? Ta tečna k té křivce je nula. Co to znamená? Znamená to, že v tom místě se Gibbsova energie nemění. Tím pádem tam nedochází ani ke zvyšování, ani ke snižování entropie vesmíru. A v tom případě tam nebude žádná reakce probíhat. Není tam žádný důvod, aby ta reakce probíhala. Protože nemůže ani zvyšovat. V podstatě, ať by se vydala jakýmkoliv směrem, odsud, ať tam nebo tam, tak by snižovala entropii vesmíru. Řeknu to ještě jednou. V tomhletom místě, kde je nějaký poměr A, B, C, D, reaktantů produktů, ta reakce nemůže jít ani jedním směrem, ani směrem k reaktantům, pardon, ani směrem k reaktantům, ani směrem k produktům, protože v obou případech by docházelo ke zvyšování Gibbsovy energie té soustavy, což by znamenalo snižování entropie vesmíru. Jo? Minus je to obráceně. Nestane se to. Ta reakce zůstane tady. A tohleto místo se jmenuje chemická rovnováha, která je definována nějakou rovnovážnou konstantou, která nám říká, v tomhletom místě, kde je poměr reaktantů k produktům, respektive produktů k reaktantům takovýhle, tak tady ta reakce zůstane a poměr reaktantů a produktů už se nebude měnit, protože kdyby se měnil, tak to jde proti druhému termodynamickému zákonu. Nebo nebude se měnit spontánně. Sám od sebe se nebude měnit. Můžeme samozřejmě to nějak pošoupnout, když se budeme snažit, přidáme nějakou práci, tak to půjde, ale samo o sobě se to nestane. Když bychom to samé, tu samou křivku, místo toho se dívali na entropii vesmíru, tak to bude vypadat úplně stejně, ale jenom s opačným znaménkem. Tady jsme se dostali do maxima a už to dolů to už prostě nejde. Nebo ne spontánně minimálně. Takže ta Gibbsova energie skrze, šli jsme na to teda strašně ze široka, ale Gibbsova energie nám mimo jiné také definuje v podstatě to, ty podmínky, které panují v chemické rovnováze. Jo? Prostě všechno bude se snažit zpět k chemické rovnováze a dál už se to dít nebude. Ta poslední věc, a ta je asi úplně ta jako nejaplikovatelnější teďka pro celý ten kurz, ale vychází z toho všeho, co jsme si teď řekli. Na začátku tady zaznělo, že všechno v buňkách, nebo že naše buňky pohání makroergní sloučeniny. Zaznělo tady, že v buňkách prostě, že buňky pohání ATP. No, trochu jo a trochu ne. To, co totiž ty buňky pohání, není specificky ATP nebo nějaká makroergní sloučenina jako GTP nebo kreatinfosfát nebo něco dalšího. To, co ty naše buňky pohání a to, co jim umožňuje dělat to, co dělají, je, že jsou daleko od rovnováhy. Čím dál je něco od rovnováhy, tím větší možnost to má dělat věci, konat práci. Jo? Delta G se v tomhle případě rovná vlastně využitelné práci, což se dostávám k tomu, k té volné entalpii, což je v podstatě jenom to, že delta G nám říká, kolik práce ten daný systém může vykonat. A je to jenom o tom, jak daleko je ten systém od rovnováhy. Čili makroergní sloučeniny, jako třeba ATP, jsou makroergní, hodně práce, jenom proto, že jsou v našich buňkách udržovány daleko od rovnováhy. Neboli poměr ATP ku ADP a fosfátu je vždycky tak daleko od rovnováhy, že můžeme tu hydrolýzu jeho použít na pohání nějakých jiných věcí, které by se spontánně neděly. Kdyby ATP s ADP v našich buňkách bylo v rovnovážné směsi, tak i kdybychom toho ATP měli plnou, víte co, tak to ATP je úplně k ničemu. Čili to, co ATP dělá zajímavým, není to, že tam má nějaké zvláštní vazby. To ono tam má nějaké zvláštní vazby, ale to není vůbec důležité. To, co je důležité, je, že ty naše buňky neustále tvrdě pracují na tom,
aby ATP jako ADP drželi daleko, daleko, daleko od rovnováhy. A to též platí pro kreatin fosfát a pro tyoestery a tak dále, pro všechny tyhle takzvané makroaktivní sloučeniny. Že pomocí entropie, Gibbsovy energie a tady téhle té křivky můžeme vidět, co znamená, co je, proč jsou některé procesy spontánní a některé spontánní nejsou. Spontánní jsou ty, které přispívají ke zvyšování entropie vesmíru a všechny ostatní nejsou spontánní a musíme jim trošku pomoct. Máte nějaké dotazy? Já vím, že to spoustu věcí na přemýšlení. Kdyby vás to zajímalo víc, pošlete mi mail, já vám můžu vás odkázat nějakou další literaturu. Ale jenom, když vás to bude víc zajímat, protože většina z vás asi to nebude zajímat. Tak jo, díky.